Kluci, jděte o to. Já nejsem slepý, ty jsi Nechte ty barvit, co jsem povídal. Petře, no tak položte štětec. Proč, tati? Víš, jak budeš za chvilku vypadat? Běžte si rád někam do lesa. Ne. No tak šup. No co jsem říkal? Ahoj, sestřičky. Od kdy pak nechodí Márenka v sobotu nakupovat? No, jsi má. Kažte se, máš se telegram. Dnes sobotu? Co se děje? Ahoj, holky. Vy se taky ukážete akorát, když se něco děje. Ukáž. Tak co pak tam je? No ne. No jo. Přehonek. Co se stalo? Něco vážného? A jak? Stáňa se zítra vrací z vojny. Cože? Náš Stáňa se zítra vrací z vojny, děvčata, zvoláme celou rodinu. Aleno, Aleno, lískový těsto. Honem, než nám zavřou. Hej! Vlasto! Vlastíku! Svinstvo všude. Jdi dál! Buď tě tam taky hodin. Vlasto, slyšíš? Prdlenko. Vlastíku! Tohle z toho zapotřebí. Vlasto! Pse! Telegram! Komu? Nám všem! Zítra se Stáňa vrací z vojny! Dej to dál! Jasně! Provedu! Hej! Láďo! Tak, nebláskej toho, Kazi. Láďo! Tady hodím do toho vtíbla. Láďo! Vlastík něco chce? Počku, Láďo, postříkám! Děti, ticho! Pozor! Co chceš? Stáňa se zítra vrací z vojny! Prima! Zajeď k tátovi! Heleno! Slyšela jsi? No to je... To bych měla rychle něco... Ne, lískový těsto! Táti, my chceme jít s tebou! Cože? Ne, nic, nic, běžte pomáhat mamince, přijede strýc Stáňa! Kluci, pojďte k mámě! Hurá!
Dobrý den, tati. Vítaj. Honí a ťa čerti? Ale ne. Stáňa si vrací zítra z vojny. Hoďte se do gala, půjdeme mu naproti, ne? To už to jsou 2 roky. No, jak vidíte, tak ano. Ale taky by vám se mohli postavit pořádnou cestu. Ne, já. Aby mě sem jezdili autobusy a auta s hřibařama a slečinky s týma s tranzistorama. Vy jste hrozně staromodní, táto. Ano. A vy jste u mě mechanizovaní blázni. Máma je doma? Kde by byla? Tak já jí to musím říct. Mami! Dobrý den, mami. Hološi, je tady cukrát. Dej to pozor, to se hodně. Neboj se, Luděku, já tě nevím. Já vám říkám, Stáňa je v lese s podarokou Virtuou. Jasně, je to tak. Klidně vyrovná i Vojtovi. Sedve. A Puk je na zemi. Dělá to dobře. Mohu se tím živit. Může jezdit se strádama. A pak přijdu na řadu Vítne, jo? Ne, tu ne, neměl bych čím řídit. Jedno. Láďo, počkejte, jo? Teďka přijde řada na Láďu tady. Vyjede nahoru z Lakatoše. Jsem já, jo? Buch je na zemi, jo? Tohle to je Bůh. Kopivo je Bůh, jo? Je Bůh. A teďka ho rve dolů jako tank. Rve ho dolů. A dole čekám já. A já jsem tam taky, jo? Teplán! Vy jako bezpečnostní referent sedíte v kanceláři a pijete kafe. Až nastoupí Stáň a budou tam nahoře porážet 2. Hned se vrátím. No počkej. Ale teď jsou tam taky 2, ne? No jo, ale jeden je ženská. A co může dělat ženská v těžbě, co? No, pálit klešť a mazat chleba, vy? Virka, ahoj. Co tu děláš? Já vím, prosím. Vojto. Vítaj z tebe jiskry. Co se mnou bude? Kdy? Až se vrátí Stáňa. Budu muset zpátky k ženským, viď? Sázet stromky, řezat stromky, poslouchat pořád stejné řeči. Co dělá Rigma starý Rouskový, co dělá její dcera v krámě, ano, co bude vařit k smíraní. To nebude. Ale bude. Jste si musela vědět, že to je... Jsem měla vědět. No to, že to takhle dopadne. Vojtu. Co? Já se k těm ženským nahodím. A co, prosím tě. No, já netvrdím, že na to nestačí. Ona, to byste nevěřila, ona má vážně sílu jako chlap, že jo? Přijďte, kdybychom to tuhle s Martincem povolili, hrnula by se i chvíle. Já vím, to bych říkal. Já jsem jí řekl tady Švejdovi, že je v komplexní četě jenom na čas. Na stání. No, snad vám to projde bez rámci. No, to pochybuju. Kam jdeš? Kam bych šel? Na šoulačku, ne? Já bych vám pravdu řekl, tak vám moc nezávidím. Holdo, dej mi jednu hladinku. Přijede. Co pak on ti Stáně napsal? Píše, ale všelijaký nesmysly. 8:45 a už tomu nerozumí. Dubiňák. Co je? Dobrou noc. Nechte tu holku na pokoji, jo? Já přece. Vy ne. Maděnka. Díky. Je váš Stáňa. Tak bych nemusel zakročit jako o Vánocích. No. Dubě asi moc dobře nešlo. Ale nevyskakuj. No já pochybuju, že by si Stáňa nechal líbit, abyste na něj zase řval. Věrka ještě moc mladá. Jo,
Ale to bych ani neřekl. A tak... Co pak? Nechme toho. Švagrovou máš hezkou a umí se zase otáčet, ale budou s ní pár dní problémy. Budou, to já vím. No to si taky myslím. Jo, pojďte si se mnou. Jen seď. Co je? Nic. Stalo se něco? Ne. Pane Švejda. Já vím moc dobře, co jste chtěl říct. Dělal by lepší, kdyby se nevrátil. Že ti huba neupadne. Co ho tady čeká? Mezi týma, co chodí z pilu a týma, co chodí z flintu a papírama, bude vždycky zeď. Mluvíš hlupoty. Kdyby měli ty pily atomové, nic na tom nezměníš. Prosím tě. Kdo chodí s flintou? Leda načekanou. A to chodí i Vojta. A Láďa taky někdy, ne? Stejně jim nevěřím. Komu? Komu ty nerozumíš? Cůni, tricu, no! Proč ty si odsud neutek? Běž, tricu, no běž! Já? Proč? Nevím. Chyběl by ti les, viď? Ne? Já jsem když toho lesa měl? Jenom třinu. Kdyby si Staňa našel prácu ve městě, mohl to dotáhnout až na nějakého referenta. Má fištron. Ale je z pasek. Kdo se narodil nahoře na pasekách, toho les nikdy nepustí, to si pamatuj. A je z něho na dosmrti dřevař. A tož, to je ti málo? Oni jsou jináčí, Slávku. Mají svoju hlavu. To není špatné, čuješ? Les a dobrá hlava se přece nikdy nepoperu. Vojta si ukrojí chleba v Perletíně, jde do hory na portáž a tam do toho bukového lesa, co jsme před válkou sázeli, tam si pro něj přijede a u to se šoférem. Co to meleš? To se stalo? Však v létě to bylo. A v pravé poledne ho vysadili na nějakém zhromáždění ve Vsetíně. A mluvil k lidem jako doktor ve Vsetíně. Chlap z Perletína. Je na okrese, jakej si radě. A Vlastík, to ogařisko, co přerostlo stromy, jezdí až do Prahy. Přesedá z autobusu na vlak a z vlaku na aeroplán a rajtuje v té výšce. No na svaz, na všelijaké výbory. A když jsem šel na jaře do vsi, kvůli důchodu, sepisoval to tam tvůj Láďa. Měl brýle. Brýle? Já se v nich na mou dušu nevyznám. Mají motorky, auta, pily na benzín, všelijaké mašiny. Jak můžu v tom rámu se rozumět lesu? Les je dneska inačí. Má si jinou ozvěnu. Chlapi v lese něco řeknu a do města je to počuť. Taky se o nich ve městě ví, tož co by utíkali. Máš to jakési popletené, Slávku. Ve městě je úplně inačí život. Úplně inačí. Prosím, dobrou noc, ruku líbám. Děkuji pěkně. Ještě koněček tam, ještě koněček tam, fakticky, ne.
vybrušuji, ale musíme končit. 150, 150 rovní. Ano. Hned vám vrátím. Děkuji, děkuji. Rukulí vám, dobrou noc. Viděl jsi ho? Takhle se dělají prachy. No to je děsný, ne? Ty jsi, Stáňo, stejný bažant jako předloni. Teď ho okrát. Jak to okrát? Ty peníze mu přece dá. No jo, ale 2 kila. No nevíš, co je styl. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Večer. Budeme platit, pánové. Tak prosím. 105 rovných. 105? 105? 105. 100? Ano. 50? Ano. To je dobrý. O, děkuji vám, děkuji vám. Blázne, teď nemáme ani na vlak. Tak dělejte, co je? Je to pohodlné, maminko. A bezpečné. Mohli jsme klidně jet autobusem. Tím už jsem jela mockrát. A taky je to bezpečné. Ale tatínek se například vůbec nebránil. No, že mám pravdu, tati. V autobusu si nemůžu zapálit fajku, ale to ťano. Tak dobře, já do toho vlezu. Ale Márinka bude sedět vzadu se mnou. Tak no takhle se v životě řídit nenaučil. Když už jedu, tak bude držet řídítka Vojta. A kde je vůbec Helena s Láďou a Vlastík? Už se řídím, už se ženu! Ohle, kam pak, pane Švejda? Snad ne taky do města. Mám svoje důvody. Má svoje důvody? Tobě tak budu povídat. Ale no, tak snad jsem tolik neřekl. Pane, ale máte to vyglancovaný. Ale nešahej, to je poliš, ať mi to neodřeš, já ti dám poliš, ty. Chlapce, se trošku jsme se zdrželi, no trošku. Dobrý den, tači. Dobrý den, mami. Děti chtěli za každou cenu tak... přijíždí na čas. Ale kluci, já mám dojem, že Švejda má něco za lubem. Neboj, to si zjistíme. Jedem, jedem. Pojď, no tak Fero, podívej se, vidíš? Co? No ty lesy. Je, hele, Fiskar, Setinský závod, koukni se. Kdyby to byl lunochod, mě může být ukradený. No tak se podívej. Já nemám o průmysl zájem. Když ty nemáš zájem vůbec o nic, víš. Jak to? A co obchod? Co? Podívej se, to, co je tady pod námi, ten blbej cement. Nebo ty dlouhý klády, to je dřina. A proto my jsme se nenarodili. Jo, ale... Jeden můj známý říkal, peníze jsou kulatý proto, aby se k tobě přikutálili. Unavovat se pro ně je absolutní volově. Hele, ty Ferko, ale když se za to umí vzít, tak se dají vydělat prachy i v lese. V lese? No a ne malý. Jo. A kdo se má dobře z tvých mozolů? Kdo? Kdo? Číšníci. Číšníci. Prachu tě Bůh. Ahoj. Ahoj, mámo. Kam tak mladej? No, dohor. Na dovolenou. Ale ne, mám tam práci u lesů. U lesů? No, proč ne? A už to někdy dělal? No, tak trochu. Tak pojď, nahoře máme dva. Sedni si tady. Pojď je tak hodné, jo. Pojď. Thank you.
Za 4 hodiny je to tady, ale přesně. Pojďte, mami, pojďte. No, na chytku jsme zapomněli, vždycky, když na mě poslýcháte, jak to bude vypadat? Je dost času, nepadá. No, tady máš a přesně. Pojď to, tady nemůžeme stát. Musíme. Tak půjdeme na parkoviště, vem to. Jo, já jdu. Prosím tě. Co, no polez. Já tady nemůžu. Proč? Naši. No co má být? Nesmí mě takhle vidět, já musím přijet si jako vlakem, víš. Blbost. No tomu nerozumíš. Táta by se zbláznil, bych jsem se objevil jako nějaký tram. Hele, Ferm, prosím tě. No, tvoje starosti na mou hlavu. Šéfe, prosím vás, mohl byste nás vysadit až za rohem? No tohle, nechcete ještě náhodou odnes v náručí? No, ono se kamarádovi udělalo nevolno. Tam za rohem hned je lékár. Myslím tě, vem ty kluky za roh. Jeden omřel a tam prý lékárna. Feru, já ti za všechno moc krát děkuju, ale do toho kšeftu s tebou nepůjdu. Cože? No, když jsem viděl, jak tam stáli, hele, já zůstanu s nima. Tak ahoj. Neblázni, počkej. Byly to možná krásný plány, ale nic pro mě. Já teďka oběhnu nádraží a vylezu jako z rychlíku. Tak se měj. Dávám ti poslední možnost. Čekám, jak jsme se domluvili. A jestli nepřijdeš, tak si propás ve svým životě největší šanci. Možná. Tak já nevím, pane Švejda, kdo se na zdáňu víc těší, jestli vy nebo my? No, nerejpej, nerejpej. Proč myslíš, že jsem tady? No to je mi taky záhada, proč? Rád bych si s ním promluvil za čerstvo, ne? Jo, a o čem? Uvidíš. Jestli to bude o vaší věrce, tak v tom případě bych rád viděl, co tomu řekne Stáňa. Je, podívejte se, tamhle je! Kdo? Stát? Divočák! Piv! Co kupuješ, výbavu, jo? Nechte toho. Tak, tomu by potřeboval ještě ženskou, viď? No jo, ale kde vzít, viď? Vy jste blázně bláznivý, co? Proč mi, prosím? Podívej, jo. Ale ta to nebude, ne? Slušná, ne? On taky je, viď, vlastníku? To víte, když je člověk sám si vaří, sám si pere. Jsi mohl taky zůstat na pasekách u táty a u mámy, ne? Jo, a to jsem měl nechat tu stříž sebou chalupu nechat spadnout, jo. Když Josef umřel, tak to zůstalo prázdný. No a co? No, Láďa už šel domek, já jsem začal stavět. Prosím. No, ne, barák je to pěkný, jo. No, kdyby se trošku... Ale teď já bych se tam zbláznil, bro. Kráva, ovce, a kráva, co? Přeci tam snad nezůstanu pořád sám. No to bych ti radil, už máš taky na to roky. No jo, no, uvidíme. Možná, že tu chalupu někomu nechám. No. Třeba právě teď pro někoho scháním svatební dar. Kipálku. No, být vámi, tak bych se moc nesmál. Jak to myslíš? No, máte krásnou, stepilou dceru. No a co? No, za chvilinku, že přijede Stáňa. Na 3 minuty, pánové, přidat plyn. No. Tak, pojďte. Takže ty blbý vtipy, jo. Kde máš kytku? Dala jsem jí mamince. Tak co, už by to tady mělo být, ne? Tak počkej. Tati, jo, pojďte s náma do horu. To nejde. Proč? Také jsem se kdysi vracal z vojny. Přijel jsem na stejné koleje a toť na tomto fleku stál můj tata z fajku. Bylo to stejné jako dneska. Akorát výpravčí měl červenější čepicu. A nebyl tady hajný.
To ti tady tak vadím? Ale ne, pane Švejda, no Stáňa je na cestě, tatínek má radost, tak žertuje, no. Pojďte, pojďte. Že jo, tatí, že jenom žertuje. Tak to líbí. No ale už by tady měl být. Počkej, počkej. Co tady děláš, mladej? No teď jsem přijel. No. A co pak si tady hledal? Já jsem vystoupil z toho vlaku. Skladle, no. No, říkej. Ježiš, teď jsem přijel od Mezříče. Kdy? No teď. Já jsem asi trošku usnul, ono to možná přijelo trochu dřív. Jo, přijelo. No. Tohle. Jo. Tak tenhle vagón má prasklý podvozek. Jo, už půl roku. Už jede! Promiňte, co si přejete? Co tady chcete? Prosím vás, dovolení pojďte mě. To zrovna. Já vám to vysvětlím. No to teda budete Stáňo! Muset. Je! Vlastníku! Vlasto! Stáňo! Vlasto! Kde je? Kdo? Ten druhej. No ten Vlasta. Jo. Jo brácha, no tamhle. S dovolením. Co říkáš? To je divný, ne? Ukáž zbal toho. Si trapně. Já taky. Ten přijel teď, přijde večer. Co když jste si někde sedli a dali pivo, co? Jo, to určitě. A co je vůbec v tom telegramu? Říkám, já jsem ho... Nemám. Ty to ztratil. Ale nemám. No, že... Přijede dneska, cekejte všichni. Cekáme, to jsem si mohla myslet, když tady vůbec není, že přijede vlakem. No jak jinak? Třeba ho někdo svéz? To je možný. Z vojny se od jak živa jezdilo vlakem. Na státní útraty. No, prosím tě. Ale já jsem například přijel ve voze. No, to bylo moc hezký. O tom mi radši nebylo. Počkej, náhodou tě jsem vás, mi docela dobrý kluci. Každý se musí trošku povírat, že jo? Tohle by mě Stáňa nikdy neudělal. No. Stáňa ví, co se sluší a patří. Maminko, ty Vojto. No. A co když už je doma? Ale že jo. To je možný. To by mu bylo podobný. Tak jdem. Bude mi to vzal tady zvládneš. Tak si to všechno zapíšeme, jo? Tak. Jirko! Jirko! Co je zas? No tak slyšíte, co je zas? Ne, nic, tím. Zadržen v jídelním voze v době po jeho uzavření. Když jsem zrovna připravoval řízky a vedoucí byl na peroně. Ale to sem nepatří. Prosím. Ukažte mi ještě ten prosím rozkaz. Jo. A...
proč jste nejeli rovnou domů? Chtěli jsme se podívat do města. Jo. To známe. Tak na příčí stanici si vystoupíte. A která to bude, prosím vás? Horní Lideč. Cože? Horní Lideč? Nejedete přece v žádným couráku. No jo, ale ta dálka. Tak jeste. Já už se ničemu nedivím. Povídám, jeste. To už je dávno, co jsem se přestal divit. Moc se to nezměnilo. Jenom lesy a lidé. Už tu sedíte jako zařezaný, třeba ještě přijede. Když nepřijede, necháte mě v četě. Promiňte. Změnilo se to a k horšímu. Margo, táto, jak tohle můžete říct? Máme dnes byty, o jakých se vám ani nesnilo. Jo. A kolik se v téhle rodině vydělává, to je snad jasný, ne? Pitomé řeči. Cože? Tak já mám pitomé řeči. Ne. Já? Jo? Tak jo. No, počkej, Bohem. Heleno. Tebe, Heleno. Heleno. No, to se vám povedlo. Nikdo z vás mi nerozumí. Já jo. Možná. Vemte si. No, děkuju, já už. Kdo ví, co máme? Motorovky, lakatoše, fiskarse, vůbec celou tu mechanizaci, tak... Snad zmizely rozdíly mezi lidma, ne? No, to jistě. To se ti jenom zdá. Že, Švejdo? No, už mě zase chcete naštvat, tak to já radši... Počkejte, seďte. On to tak nemyslel. On? Co ty víš, jak on to myslel? Jak ty můžeš vědět, co všecko vidí? To ten on! Či já jsem chtěl jenom... On nežije se špuntama v ušoch a s benzinovým motorem v ruce. A proto slyší, co ty slyšet nemůžeš. To ten on! Promiňte. Prosím vás, nehádejte se tak. Všecko je to komedia. Dávají vám všelijaké tituly. Zasloužilý pracovník, vzorný pracovník, dobrý pracovník. Zarámujte si to! Hrajte si na důležité! Pošte si zadky v autoch! Všecko je to komedia! A jestli se Staňa nevrátí, dobře udělá. To říkáte ve zlosti. Možná, ale je to pravda. Ten den, kdy já uznám, že dělník v lese je pan někdo, je ještě daleko. Pro maličkosti nevidíte veliké věci. No? A co je maličkost? A co je velká věc? Dobrý, Jaku, ty mluvíš v hádankách. Tak se vymáčkni jasně. No, chytrému napověz, hlupého trkni. Počkejte, prosím vás, nechte toho chvíli. Někdo jde. Je. Ahoj, Jirko. Jirka. Dobrý večer. Věruško, dítě zlatý v týhle tmě, co tě to napadlo? Někdo tě doved, víš? Co tady děláš? Já byla jsem ve městě na kole. Proč? Staňa. Viděla jsem ho. Cože? Kde jsi ho viděla? No a jak to? Ve vlaku. Asi zaspal a přijel. Já jsem to říkal. Stál jsem u závora. No byl tam. No, mluvíte, já jsem říkal, že tady se nemůže spát. Pojď dál, holka, pojď. Počkej. Nevíte, kde ten vlak má příští zastávku? Maminka. Ten rychlý. Ale co já vím o rychlíku? A nevadí, on domů cestu najde, to by se nesměl jmenovat Dubiňák. Pojď se najíst, děvče zlatý, pojď. Pojď se najíst. Ne. Pojedeme domů. Ale nesmysl, kam byste chodili, bude bouřka. Nevadí, povídám, že pojedeme domů, pojď. Jak to? Dlouho už jsme tu Věrku neviděli. Studuje ve městě, musí se učit. A na co pak studuje? No, pochlup se. Škola společného stravování. No, mami. Bude z ní vynikající kuchařka. Tati. Ne,
Už je moc hodin. Aspoň na chvilku. Už jsem řekl. Vždyť není malá, víš? Pane Švejda, mějte rozum. Asi chce počkat na Stáňu. No. Jo. Hele, kolo tady necháš. Vezmu tě na motorce. Dobrou noc. Tak dobrou, no. Dobrou noc. Ahoj, tak co je? Počkat! Tak tady máš jednu z těch maličkostí. Študentka, co? Pozor, aby se ti nezahleděla do někoho, kdo dělá v lese. A je úplná nula. Jo. No, chápete to? Ztracená práce. Posvít sem, hle. Co? No sem, posvít tam, ne. Ty. Kdyby to aspoň nebylo tak mokrý. Tak neskočíme ke mně dolů. Že bychom nastartovali MBčku. Snad nechcete někam jet? Teď v noci. Chceme teď v noci, někam na státní. Nebude daleko, přece nezajel až do Žiliny. Tak co s tím je? Ukáž. Nechceš sirky, na? No, takovýhle porady mám rád. Počkáte, mám lepší to nastartoval. No to chce živej oheň, tak dělej. Lidi, co jsi říkal, že to byl rozdělovat, no. A když ale počkej, vypni to, buďte stichá, vypni to. Je tady! Je tady! Pospěš si! Lumpe, rodný dům tě vítá! Kluci, raz, dva, tři, čtyř. Stáňo! Lastiku! Ježiš, brácho, ahoj! Nazdar! Člověče, kdy jsi se ztratil? Ale. Už jsme tě chtěli hledat. Pojď. Kluci! Pojď! Pojď! Počkej! Já jdu nosit na stůl. Co se děje? Co je? Co tam? Marinko, co je? Přijet. Kdo? Ježiš, Stáňa. Mami? Stáňo, nevolej, pozdě zpátky. Prosím tě, počkej. Jo, tak to bude. Stáňo? Vortečka budeš dělat v jedný malý četě. V jaký? To poznáš. Kombajn Dubiňák. Komplexní brigáda Dubiňák. Jenom, aby na něm neprasklo tričko. Já ale... Co ale? Jenom, aby to nevypadalo jako, že... Jako, že co? No, kdo s váma dělal do dneška? Na tím Márinka něco říkala? Márinka? Ne, to ne. Ale v tom případě... Tak v tom případě... Stáňo, moment. Teď je to stejně práce pro mužskýho. A co ty? Já můžu třeba... Já můžu třeba všecko. Márinko! Teď se na něco podívej! Tak pojď! Tak tohle! Tohle bude teďka tvoje flinta! Je vlastně po celém, ukažte to! Ukažte to! Neplasalice, co? Tak pojď, malá, dvě! Blázni, Vlastiku! Tak se hezky vyspí, chlapče, to ví, doma je doma. Já jsem ti tady každý ráno větrala. A ty už mu dej pokoj. Děkuju, mami. Ukaž. Mamčo moje. Ahoj. Stájo, ty kluku.
Ale je to bezvadný, že jsi tady fakt. Ne, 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 ne. Tak dobrou noc. Dobrou. Ahoj. Buď s Bohem, brácho, z dětských let. Počkej, Vlastíku. Co je s Věrkou? Je s Věrkou? Já nevím, ale abys nebyl zklamaný. Zklamaný? Proč? Švejda pro ní hledá ženicha z města. Víš, kravata, alabastrový hlučičky. To snad záleží taky na ní, ne? Nevěř tomu, bráško. Uvidíš, bude sem jezdit čím dál tím míň. Nakonec si vezme nějakýho pingla. A jdu spáchám. Dobrou, stan. Jo, dobrou. Jirko! Jirko! Musím s tebou mluvit. Jo tak! To seš ty! Hele! Víš, co ti povím? Táhni odtud pryč! Tenhle dům je pro tebe zavřený. Nechci tě tu už vidět. A Věrka taky ne. Rozumíš? Tak jo. Stáňo! Stáňo! A ty zalez, slyšíš? Povídám, zalez!
Pěti! Děláme tady nahoře, tak jsme se u vás chtěli zastavit. Co se s Táňou? Jak dlouho bude doma ještě? Na závodě se neohlásil. A ani se neohlásí. Jak to? A co se stalo? Dom jezdit nemusíte. Proč? Je pryč. Cože? Stáňa? Bude to tak pro něho lepší.
Tak, děti, do řady. Petříku, ty půjdeš sem. Ty, Petříku, sem. Vašičku, pojď. Tak, a hezky se usmívejte. Jak? Teď ticho. To seš hodné, děkuju ti. Děkuju vám, kluci, děkuju. Tak, Vojto. Co pak? Co bych ti chtěl... No. No, prostě... No? No, jak si myslím, no. To si toho řek, ty referente. Tak, brácho, ať nám tady ještě chvíli vydržíš. Děkuju, děkuju. Co vydržíš, prosím tě, co pak mě? 70? No, ještě ne, no. Ale... Jaký ale? Tak polovičku už máš hezkou řádku, let za sebou. Tyhle ty řeči mám rád, to mám opravdu rád, opravdu. Nečerti se a přijmej dary. Tati, to je pro tebe. Mám to rozbalit? No, honem. Co to je? Co to má znamená? No to je přece jasný, ne? Já to vidím tak, že máš ubrat rychlost. Na 40. Co, 40 je nějaký věk? No tak není to nějak zvlášť moc, ale málo taky ne. Musíme tam všichni. No to poznáte, až vám těch 40 bude. Jsou milí takovýhle vtipy. Vojto. Viď? Ano, tak myslela jsem, když máme ten nový koberec. A po nožkách chodíš pořád, kdo to má prát? Ale nic mi neříkej. Kdybych seděl někde na polesí, nebo měl pupek jako ruksak, tak to můžu možná brát jako vtip. No právě, že nesedíš a že vypadáš pořád jako dřív. Tak boj to, nikdo to nemyslel špatně. A co mám zabrzdit na 40? Mám sedět doma, v bačkorách, čuchat k umělým tulipánům.
prosím tě, pochop, že ty děti ti chtěli... Ale co děti, co děti? Neříkej mi, že Vašík ten pitomej tulipán koupil sám. Čerství kytky v zimě nejsou, no? Ale nejde o to, jestli jsou čerství, nebo jestli jsou papírový. Jde o to, že je to tulipán. Proč? Neříkej, že to nevíš. V květomluvě znamená tulipán. Jsi hodný, ale mám las. V čem? V květomluvě. Co to je? Může škětin. Rudá růže je láska, narcis znamená čistot. Co se směješ? Vzpomněnka znamená nezapomeň. No, to je strašná legrace tohle. Ono to začne u kytek a zaklidně nějaký cucáci budou říkat strýcům. No to bych jim dal tedy. Abych si to s ním, abych nemusel jít. Počkej, ty. Nemusel litovat, že tady dělám vzornýho tatínka. No. Ano, a že jsem odsud neutek. No. Jako náš Stáňa. Vyzdraž, že Vínečko bílé, červené dvě lahvinky, u nás je vzorná obsluha a hlavně rychlá. Mikulášská a Vánoce dohromady, na dílka. Kamaráde, to skončí až ráno. Bílý je, výborně. Červený? Taky. Co jsem říkal, Domíňa? Jedna až 15 pod oknem. A já si vezmu tu řadu uzdi, pane Baňas. Výborně, ať to frčí. Ano, samozřejmě, již se řítím. Napakujem se. Jo, jako tuhle. To bylo pořád 3 kila jsou jistý a nakonec jsme nedostali ani večeři. Jednou tu smůlu protrhl. Jsem rozený podnikatel. Budeme bohatý a slavný. My dva budeme v strašném balíku. A s těma jemnejma ručičkama. Zatím nápoje. Nápoje, nápoje. Vínečko jaké? Červené. Ano. Červené. Takže bílé, červené. Ano, prosím, samozřejmě. Kasírovat budu sám. Co? No tak vidíš. Hajzle. Pak máme dobrýho. Já konzervy. Ty já polichám s plechem. Tebe je vážně líp, šati ty živě. No já za to neumřu. No. Koukej se oženit. No, tak to je to jediné, co právě nespolknu. A sakra, koukněte, máme vizitu. Na divém oři, sněhu se boří. Kdo? Martinec. Kdo to je? S Martincem. Ne, to na vizitu nevypadá. Byl jsi nějaký frajírek. Počkej, Martinec vypadá nějak důležitě. Skoro bych řekl o úředně. Ty, Hojto, nevíš, co nám můžou chtít? Já? Uvidíme, ne? Tváříš se nějak divně. No, taky se mi zdá. Tomáš. Chleba. Nemáš trému? Říkal jsem ti, že to je nejlepší brigáda na celém Polesí. A možná, že vůbec. No, trému trošku mám, ale taky už jsem něco udělal, ne? Neboj. Neboj, to se podá. Nech to na mě. Pojď.
Buďte zdraví a dobrou chuť. Děkujem. Tak jsme tady. Tohle je Mikulka, Lojza. Dobrý den. Já jsem... Mikulka Lojza. To už jsme slyšeli. Novinář? A kde pak? To je nějaký spisovatel, co? Bude o nás psát drámo. Uslyšte, chlapi. Neříkejte mi, že vám tady Vojta nic neřekl. Mikulka je kvalifikovaný lesní dělník. Jo, a kde pak študoval? Hrdko, co to sám je? Teď má odborný učiliště. A či? Počkejte. Posaďte se. Já jsem, kluci. No, pochopte, my jsme se tady s Martincem dohodli, že... Mikulku do party. No, cože? No, ty jsi se zbláznil, prosím tě, víš, kolik nás tady potom bude? Marinko, že se na nás nebudete zlobit? Já? Proč? Půjdete zpátky k ženským a bude vám báječně. No, počkat, počkat! Dohodli jsme se, že žena bude pomáhat, až přijde Stáňa. Hele, uklidni se, prosím tě, jo? Stáňa už se nevrátí. K nám už se nevrátí. Co? Co to je za... No, co to je za nesmysl? Jak nevrátí? No, jak to, že se nevrátí? No, nevrátí. Poslal závodový pověď. Dělá teď u restaurací a jídelen. Co? Sakra. Co pak tam dělá? Kácí panáky? Co dělá? Číšníka. Ty jsi to všecko věděl, ty sraby. Nechte toho, Vojto, Marinka. Počkej. Marinko! Počkej! Marinko! Slyšíš? Teda vy jste tomu dal. Já? Co já? Vy jste přece diplomati. A to je právě chyba. Já jste mu dát čas, taktika je potřeba někdy i na Polesí. Plzeň. No vidíte, pan to slyšel, že jsi to slyšel? To promiňte. Co jsi neslyšel? Tak hlejte, já dostanu jednu Plzeň a vy tady na ty uštěnce škrtlete jednu čárku. Pane, mi tady nic jiného než dvanáctku nečepuje. Dvanáctku? Ty mě budeš učit. Tak bylo zítra. Ale by byl stejný. A co jsem si měl dělat? Ostatně víš co? Vedoucí! Okamžitě vedoucího! Myslím, že pán má pravdu. Host má vždycky pravdu. To se ví. Dortík. Jaký dortík? Vypadám já na dortík? Vypadám já na zítelný pivo? Já vypadám na dvanáctku. Plzeň. Moment, na okamžik. Prosím, já počkám. Můžu to muset zaplatit, víš, kolik jsem bral. Životní minimum. Jak to? A šíleně velký srážky. Německou turistku jsem polil gulášem a pak jsem jí šla na paru. Kdy je to ani nevím, ona si dala lez? Ona ležela, uklouzla potom guláši, ne? Dobrý. Co děláš? Já už pěšky. Hope! Pardon. Okamžik. No pojď, pojď. Uneseš to vůbec? Co se mě máš ty? Podívej, stromeček pro důchodce. Proč zrovna pro důchodce? A já si to tak představuju. A tenhle?
Pro velkou rodinu, jako je ta tvoje. Jen si povídejte, kdybyste nefantazírovali. Fantazírujete, fantazírujete a nakonec ještě začne sněžit. Jak to no. Spolu souvisí? Volej mě Regma. Ty rozumíš? Na to si zvykneš. Nebuď hubata. Každý nemá stejně vysoký strop. Co? Mladí bydlí v paneláku. Tam mají nízký stropy. Taky může stačit větev. Ale důchodce? Důchodce bydlí ve starém domě a proto se může postavit doma jedli jako věž. A je to. Senzace. Pěkných pár tisíc. Cože? Maminka říká, že je na autě za pěkných pár tisíc stropků. Já jí náhodou rozumím všecko. To by tak bylo, aby dítě nerozumělo vlastní matce. Který by byl potom mateřský jazyk? Bude sněžit. Budu dělat roštěnku v papiňáku. Jo. A co ty? Já ještě nevím. Tak víš. A víš, proč tě chlapi vyrazili z těžby, co? Protože tam chtějí být sami mezi sebou, víš? No. Tady to máš. Jen se smějte. Ale pravda to je. Co to děláš, prosím tě? No to se ti povedlo. Já za to nemůžu. Nemůžu. Ale strýcu. Mlč, nebo tě něčím praštím, ty. To kdyby se dověděli sousední party, tak to se děje. Čemu smát až do nového roku. No kamaráde, to se ti teda... 10krát mu opakuju, aby ho položil proti svahu, o ne. A já to myslel dobře, strýcu. Civix tam dolů se smaženou nedostanu. Tak počkej, zkusíme nějak prodloužit řetězy. Jo, tak to houby, houby. Kmen se mi vstříče, já budu namydlenej, to víš. Já bych chtěl nejradši vyrazil, ty. Kdyby mě začal tancovat na pařezu, tak jsem ho položil správně. Fakt, strýcu. Začal mu tancovat na pařezu, fakt, strýcu. Čemu se šklívíte? Ale ničemu, Vojto, ničemu. No a že proto? Teda já bych teďka nechtěl slyšet tátu. Bez koní se neobejdete, mechanizovaní blázni. Ano, možno, tak by byl chvíli důležitý, no a co? Já mám nápad, strýcu. No? Slezu tam dolů, rozřežu kmenometrový kusy a otáhnu to na cestu. To je výborný. Aby prvotřídní materiál rozřezal na palivový dříví. To tě učili ve škole tohle? Ale on to tak nemyslel. Strýcu! To je to mě pokoj, prosím vás. Tak co mám zapřáhat? Aha! Tady je ten pacient. Tato, prosím vás, my máme nervy, ještě vy začínejte. A to my jsme fit. My nejsme žádní mechanizovaní blázni. Co? No jo. Strýcu. Tak co? Jak se vede, děvčata? Ale ujde to, Jiříku. Cože? Povídám, ujde to, Jiříku. Jaký pak já jsem Jiřík? A jaký pak já jsem děvče? Vy jste sama legrace Rousková, co? Za tu dřinu. No, to se vám nezdá. Božka má housera, navrátil váš jas. Jenom já jsem takový dobrý vůz, že se vám tady dřu a cukroví a... Cukroví a vánočky nejsou pečený. No, co teď na to řeknete? Co já? Nevíte? Už aby ta zima byla za námi. Co prosím? No, mohl byste říct třeba, už aby ta zima byla za námi. A proč? Nebo taky, o Vánocích se pěkně ohřejete. Já vůbec nechápu. No, aby řeč nestála. Správně, Helenko. Na schůzi tomu jede, ale jak má promluvit s pracujícíma, to neumí ani kváknout. Jdeme na to.
Márinko, a co vy? No co, co já? Chodím sem a tam. Časem se zvyknete, výdělek tady není špatný. Já jsem nedělala v četě kvůli Márinko, penězům. Márinko, nech ho bejt, pojď sem, pojď, hop, na, tak, holky, ještě jednu. Lesní admirál s dalekohledem. Důležitý. Ten zmetek vábru, víš? No, tak. To jsem nikdy nerozezná, jestli má opici nebo orangután. No. Maja, mám to krátký pot. No, no, co je mu? Hoří mu koudel. Podej. Pozor, hop. Ucpaný karburátor. Asi. Asi. Je nabí. Neumí to. Viď? Bylo řečí. Jivo rovnou nedali do novin. Chlapi, karburátor se může ucpat každému. Jenom si vzpomeň na sebe, když nám přišly ty první pivy. Ukáž. Ale tyhle ty jsou dobrý. Spíš bych řekl, že je chlapeček slabý. No jo, to bude ono. Víš co, Lojziku? Jo, Lojziku. Já řeknu Polesnýmu, aby ti dal jinou práci. Proč, strýcu? Podívejte. No, prosím. Hrkot, krucifix. Co jsem říkal? Neumí to. Počkej. Neumí. Ukáž. Máš tam vůbec šťávu? Tak pitomej, zase nejsem, strýcu. No, jenom když seš tázaný, bažante. Co hledáte? Cukr. Proč cukr? Myslíte, že ten for neznám? Když se hodí do bandy cukr, tak je karburátor každou chvíli v tahu, ne? Hele, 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 neblázni, nechte to, nechte to. Vyvádíš jako já, ne? Je tady nikdo urážet nebude. Promiňte, já jsem nechtěl, já jsem nevěděl strýcu, jak že... to strýcování? Ještě nejsem tak starý, aby mě cizí kluk říkal strýcu. No tak jsme doma, no. Co? No totiž je mi jasný, proč vidíš červeně. Strýcu. Koukejte vy, mladíci. Já ještě dlouho pro nikoho strýc nebudu. Udělej to po mně. Zober, brácho! Jeď! Hej! A bero! Jeď! Jo! Jo! Drž ho! A jeď! No! Jo! Teď ty. No tak, běž. No? No? Když myslíte. Kde se tady platí za ten cirkus, pane direktor? To se hned tak nevidí. V hospodě, táto, večer. A jaké bude další numero? Čekejte. Co je tam na tom kopci? Myslíte hotel, portáž? Myslím. Tak, kluci, kdo dřív? Pojďte. O pivo. Jedem. Já taky. No, no, jestli chcete, tak klidně. Na čem pojedeme? Co? Jak? Na čem pojedeme? Jestli ti rostou z nohavic kola, tak na kole. Tak šum. Co ty? Já jim dám ještě určitě tak čtvrt hodinky a pak je mám. Šetři si plíce, je to daleko.
Já byl okresní přebor. Ha? Já byl táto i pro pivo. Spasek, až tam. Nemluv, to vysluje. Podívejme se. Martinec, táto, já už radši běžím. Co je? Co se tady děje? Prosím tě, tak mě nenapínej. No ale potřebovali si zautíkat. A proč? Aby se vyblbli. Cože, v pracovní době? Za první jsou nad normu. A za druhé, šiju s nima čerti. Tak teď vážně, přece nemáme apríla. Až tady budete tak dlouho jako já, tak poznáte, že na lidi někdy sedne taková malá, nenápadná nemoc, ze které je nejlepší se vyutíkat. Jurčo, až přijedeme domů, já popadnu brambory. Vojto, a já bramborový plac, když já na něm měla celý den chutně. Vojto! No co se děje? Kam běžíte? Na portáž! Haló, pospícháte? My vám zastavíme, vezmeme vás. Nechcete? Jen tě, vy jste na dělich, už utíkají za holkama. Víš, jak bývá touhle dobou na portáši veselo? Moc. Hurá! Přijde! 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 Hurá! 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 Pojď, počkej, zase! Teda, Hergot, Vorgli, je tohle sankarská dráha. Tohle vám přijde dráho, tohle vozovka je vyražená veřejný dopravě. Ahoj, tati! Za tačko. No, to teda ne tohleto. Co tady vyvádíte? Sledíme. Jo? A co tady vyvádíš? Co já? Potom ti nic není, co já tady. Tak si běhá. Ukáž. Co běhá? Láďo, já to beru horem. Jo! Tati, kam běžel strýc? Stalo se něco? Ne, dál si běhá, no. A vůbec, nezajímejte se o věci dospělých, jo? Na naše starosti máte ještě času dost. Tak, jdem domů. No. Tati! Ale už jsem. Šup! A jdem. Tati! Hej, dráha, víš? To jste na těch okresních převodech neměli, co? Sakra! To je hezky. Co říkáš? Lajzo! Mikulka!
Haló, slyšno, je vám něco? To je nebezpečný, takhle tady usnout. To byste taky mohla pěkně nastydnout. Já už nemůžu. Jak nemůžu? Ale no, žádný nemůžu. Vstávat, pojďte. No tak, no. Moment. Tak, ještě chvilku to vydržte. Jo, kam vlastně jdeme? Chata ZPA. Chata ZPA. No to je bezvadný. Tak to máme do tmy co dělat. Tak jdeme. Jakou dráhu? To je závodní. No právě, co tady dělám já? Skáču panáka nebo co? Jste aspoň doprava. Kam? Doprava. Hezky na záda. Vojto, dobrý večer. Já tady mám jednání s strýcům, nemůžu. Pane vrchní, pivo. Studený. Pan Dubiňák, hned to bude. Já bych ti to vysvětlil, ale já tomu říkám klamrů styl. Ty nemusíš říkat vůbec nic, miláčku. Co? Já tomu říkám hambinec. Naschledanou, poroučím se, naschledanou. A co by tady? No mám tu. Teda budu tu mít. Školení. Dobrý večer. Přejete si, prosím? Ještě jedno pivo, pane vrchní. S ohříváčkem. No? Ohříváčkem, prosím. Jsem myslel, že se tě nedočkám, strýcu. Ježišmarja, vy jste tvorma. Já myslel, že vyplivnu plíce. Dobrý. Tak tady je to, ne? Je. Hory jsou stejně fantastický. Je nádherný. Bezvadný. To u nás v Praze je. Já vám tak závidím. Co? Já nevím, co mi závidíte. No, že tady můžete žít celý rok? Já už nežiju. Co pak? Takhle tady nemůžete zůstat ležet. A víte, že máte asi pravdu. No, pojďte. Tady se ležet nedá. Snad nejste unavený. Ne, kde pak. Já a únava. Jenom se mi trošku klíží oči. A od čeho pak? Od čtení. Tady nemůžete spát. Nastydnete. Počkejte. Snad vám tady někde udělají kafe. Jo. No? No, tak jo. To beru. Dobrý večer. Tak jsem tady. Konečně. Už na vás čekám přes 2 hodiny. Tak to bude... Klojka. Dobrý patro. Děkujem, pane vedoucí. Moc vám děkujem. Tak špudlíku, no. Hezky do bačku, rej. Ať se mi nenapíjí. Pane vedoucí, jo. My jsme měli hroznou cestu. A hezký pobyt. Děkujeme. Co děláte? Někdo řekl, nebo jsem to čet, víš, to není důležitý, že
Život začíná ve 40. Mm. Měl pravdu. Až ti kamaráde bude 40, tak pozná, že člověk v tom věku staleka není takový páprda, jak se ti zdá dnes. No jo, jenomže každý není jako vy. Každý neumí hospodařit se sílou. Mají bolehlav, mají vasoneurózu. Protože se nechali zotročit tím, co jim má sloužit. Pilama. Kamaráde, já ti mám někdy pocit, že je mě 20. Fakt, já. Kdybych neměl děti, víš? A kdyby vojáci... Co vojáci? Nic taková. Počkejte, co vojáci? Podívej. Já jsem chodil do první třídy, tak mě vojáci připadali jako staří chlapi. To znám. No a pak jsem rost, vojáci mládli, rozumíš, najednou to byli kámoši a pizza. Byl jsem voják sám. Co bylo potom? No nic, no pak mládli dál, no. Aha, a vy? Nevím, člověče. Buď to jsou dneska vojáci úplný děti, alebo mi kapánek zestaralý oči. Sakra. Ale strom já bych snad dokázal trát rukama. Já jsem strašně rád, že můžu dělat s váma. Zapisuj si za uši všecko, co ti řeknu, jo? Budeš jako já. Když je 40. Ale třeba ne, možná dřív. Pane vrchní! Platit! Ano, prosím, prosím, ano. Ano, prosím. Tak to máme. Ano, kávičky jsou dvě. Bičí krvička dvakrát. Pivíčka tři. Jak to tři? Prosím. Dvě, ne? Ano, ale servírka mi, jak jsi říkala, že tady mladý pán si dal jednu v kuchyni, když tady na vás čekal. Co čekal? Jak to? No, než jste radši přijít, tak mladý pán čekal vás jednu v kuchyni. No, když přišel zvenku, byl zvalený od sněhu. No, to by taky právě bylo divný, proč se nejdřív uválel, že? Proč se nejdřív... No, jen stačí to vente. To je dobrý, v pořádku. Chci děkuji. Osem, podívej se na mě. Ty prdce. Poroučím se, pane. Stavte se někdy. Kam jdeš na Silvestra? Na Silvestra? Levy. Tak tě čekám u nás. To koukáte, co? Takové novoty. Ty to říkám. Tady jsou jak živá pilota naše. Co ty na to? Musíme jít do U. Já bych se moc nerad dožil toho, aby na Beskydoch vymizel respekt ke švestkám. Kruci. Koncert na počest Silvestra. My jsme Valaši, jedna rodina Valašské hory. Sucho! Naše děti nám jsme Valaši. Podělej mi děti! Lici a kopilu, Laďoška Valeník, Soustric Stupiňák. Děcka, už ať jste postali. Tak Eliško, ulož je. Ty se ale nažvou. Řáděj, chlápi. Řáděj. Toho si nevšímejte. Tak, sýr jsme tam dali, šunku taky a teď dáme navrch po jedné olivě, ano? Proč? To se tak dělá. Kde? Ve městě. U nás jsme dali všechno na jednu hromadu a každý si vzal podle svých chutí. Musíme jít s dobou. Jako nějaký chudáci.
to všechno ta Praha. Vojto! Výborně! Sedí si u nás. Děkuji. Tak je z toho, hoši. Dáme se do toho. Máte si skleničky? No, už aby ta zima skončila. Mám práce až na hlavu. Konec si mu, ať je Silvestr, tak je tam pak práce. Co děláš, prosím tě? Ale takový papírový tulipány. Na co? Na co? Jsem tam i za to někdo něco dá. A v poslední době, no, když nesu kytky na louce, tak se najdou u mě na peci. No, dobré. Jo, no, počkej, já to nevám. Dej to sem ke mně to nevám. Jak to tady hoří? Co? To je fakt. Vážně, jako kdyby se škvařila umělá hmota. Co by tady hořelo, prosím? No. Nech to být. Kdo to je? To bude Vlastík. Ten by přece nezvonil. No, co ty víš, to bude Vlastík. To bude Vlastík. Třeba není sám. No, pojďte dál. Pojďte dál. No, pojďte. Vy říkali, že to je Vlastík. A je to Vlastík, je tady Vlastík. Co, prosím tě, pojď dál. Pojď. Je to Vlastík, jak jsem říkal. A není sám. Ahoj. Nazdar. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. To je Marta. Váďa. Dobrý večer. Vojta Rubiňák. Dobrý večer. Dobrý večer. Táto, to je Marta. Dobrý večer. A sakra, že by tu už byli Marťani? Ne, táto, ona je z Prahy. No. Ahoj, mami. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer, já jsem Marta. No, vítám vás a posaďte se, posaďte se. Tak. Odkud se s Vlastíkem znáte, co? Z toho velkého kopce. Pod Portášem. Pod Portášem. A znáte se dlouho? No, už měsíc. Měsíc. A maminka vám dovolila jít v noci sem? No, máma, ta je teď někde s tátou v Interkontinentálu. Volno. Dobrý večer, dobrý večer, přeji mnoho štěstí nadcházejícím novém roce. No tak, malinký přístě večer. Marinko, tohle je vaše. No děkuji. To je rozkošné, že? Vy se pak víte, pane Polesný, že v květomluvě znamená tulipán si hodný, ale mám las. No, ovšem v té kytce je také chvojí a to chvojí znamená... Co? Už se na mě nezlo. Je, to je to skoule, to je sekáš. Pak mě neříkejte, že nejste diplomat. No, pojď to, v noc, lidi. Tak. No, my bysme věděli, že sná? No to víš, že věděli. Nales. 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 Lesu zdar. Zdar. Nales. Nales. Lesu. Zdar. No, slivovička to není. Ale když si to doba žádá, tak jsou i tyhle bubliny dobrý. Teda tady už vážně něco hoří. Fakt. No co by hořelo? Fajfka hoří. Hoří tabák slavný značky Taras. Já to už není jenom Taras. To už je také slavná látka Štruc. Ahoj.
Něco tady horší. Vidím. Marinko! Skoro jsem se trafil, no. Ať je nový rok! Úplně mokrá. Láďo! Láďo! Co to tady děláte? Jo, mamo! Česka, co jsem řekla? Honem do postele! Tak šup, šup, nechom na vás půjdu, to uvidíte. Co je? Jonas! Co já tě nevidím? Tak už děti nekoupáte. Co se to tady děje? A jste to nevěděli, jako že to ne. Teda, takhle jste se neskoulovali, teda ne. Mamo. Co je? Jsi jakási smutná. A dneska? Co pak asi dělá náš Staně? Thank you.